Keď je rozprávková ríša v ohrození, něco jako nic začíná všechno ničit. Ano! Treba iba veriť. Tvoje knihy jsou bezpečné, víš? A tahle není. Protože zachránit ju může. Říkají mu Atrej. Každý z nás. Tohle to přece není možný. Nikdy se nevzdávej a štěstí si tě samo vyhledá. Pojď si pro mne k mohu. Já jsem Atrej. Atrej, ne! Atrej! Nekonečný príbeh. Vo štvrtok o 12.15 na Wow.